Tak je za námi další regionální kolo E.ON Junior Cupu, tentokrát jsme hráli v Milevsku a tady už mám před sebou osudí, ve kterém jsou všechny bílé karty fair play, které jste právě v Milevsku udělovali některým z účastníků E.ON Junior Cupu za to, že právě hráli podle třeba desatera fair play, které najdete na stránkách eonrodinnyfotbalek.cz. Pokud jste udělali bílou kartu fair play, tak ta bílá karta je teď tady v tomto osudí a já teď z toho vylosuju pouze jednu jedinou a vy, kteří jste tu kartu udělili a budete mít právě to štěstí, tak si celý jeden týden budete moci užívat s tímhletím krásným elektromobilem Smart Ed. Tak já zalosuju. Možná, že to budete právě vy, kdo se bude celý týden těšit a je dolosováno. Celý týden těšit s elektromobilem Smart Ed. A na týden ho energetická společnost E.ON propůjčí Karlu Landovi. Jestřebí. Gratulujeme.